Právě začíná zápas hokejistů UTB s Finskem. Určitě bylo jasné, že Finové na nás letí, budou bruslaři, ale je jich málo a my hrajeme na 4-5, takže snažíme se to rychle střídat a utahat, ale je to těžké. Jaká je vaše taktika? Dát gól a pak si to užít ve flipu. Ani nepříznivý výsledek zápasu 4-7 nám nevzal chuť slavit. After party flip. Stop the rocket can't stop the rock can't stop the rocket.